Najvid je jedna z mých prvních sérií, co jsem natáčel, dokonce i na streamech, na videích. A dneska bych si chtěl udělat takové navrácení tady téhle série a zaspomínat si. Myslím, že tuhle sérii jsem na naposledy natáčel 2021, takže to nějaký ten čas. Takže jdeme na to, let's go, stage 1, wow. Toto je jako super hra, podle mě, a hodně vzpomínek mě to přináší, hlavně jak jsem to furt hrál jako na streamu. Jestli chcete, tak klidně si to můžu zase po delší době zahrát na streamu, ale nevím, jestli by o to byl zájem, protože to je takový nezáživný, jakože na stream. O, teď jsem zamořil. Takže jestli budete chtít, tak klidně napište do komentářů. A co ještě můžete udělat, že pokud se vám toto video bude líbit, samozřejmě tady zanechte like či odběr, nebo mě můžete sdílet klidně, a nebo i klidně pěkný komentář mě potěší. A let's go. Jsou tady i různé jakože bosové, jo. Takže to není jakože prostě jenom nekonečná hra. Různý challenge jsou tady, což myslím v době, kdy jsem to hrál ještě, tak to tady nebylo. Což je super, že pořád jakože tuhle hru updateujou. A Citron. Teď jsme dostali bossa Citrona, OK. Ale teď jsem zemřel, cože? No, musíte si dávat pozor, no, protože když to tady jakože obkecáváte a nedáte si jakože pozor, tak uh, můžete klíňají takhle jako jednoduše zemřít. Nice. Boss fight. Ok, teď dostali jsme sírovýho bose, což si pamatuju. V tom jsem natáčel video sírový boss ale nevím, jaká část to byla, myslím, poslední, co jsem taky natáčela. Boss defeated, ok. Takže jdeme dál. A myslím, že to je nekonečný s těma stejčkama, ale nevím to přesně. Ne, nevím, jestli tady je nějaký konec k téhle hře, ale jsou to různí bosové, Tady můžeme vidět ještě za dva levly bude další boss, což to náhodně, jaký boss tam bude. A tady nahoře můžeme vidět skóre, kolik nožů můžeme ještě hodit, nebo musíme. A kolik jablek jsme pozbírali. Takže jo, jdeme teda na to. 350 jablek. Teď jsem to trošičku po třech letech jakože začal zase grandit. A musel jsem odznova, protože eh, tenhle jako kdyby safe, jo, nebo save, jako prostě chápete, te, tenhle jako kdyby účet té hry, tak eh, jsem měl jakože na tabletu, který jsem používal. Taky hodně k natáčení, ale eh, pak jsem začal hrát hry samozřejmě na mobilu. Protože mě to přišlo lepší. A bohužel ten účet se nedá nějak přenést, takže jsem musel to hrát od Ale nevadí. Podle mě jsem dál než minule podle mě tady mám větší progres ještě. Tak jo, je, musím si dát pozor. Tak a tak, nice. Stage 7, myslím, můj rekord, kam jsem se dostal nejdál, je stage 11, a teď na to zase pokazil. On se to pak zase obrácí na druhé strany, takže to je takový strašně divný. Proto tam si fakt jakože musíte dát pozor. Ale to trošičku těžší, když natáčím, protože fakt si musíte dávat pozor, ať nezemřete. Ale samozřejmě chtěl jsem tuhle hru streamovat a nevím, jak byste chtěli vy. Takže jedině napište do komentářů a já budu vědět, že o to máte zájem třeba na streamu. A budu to streamovat. Okej, okay, boss je rajče, OK, dobrý. U uh, ne, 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 kam to mám dát? Dobrý, jsem nice. Boss defeated. Okej, okay, tady už to začíná být trošku těžší, ale myslím, že jsem se nedostal někam nad jedenáctku, nad stage jedenáct, což je blbý. A tam už to začíná být opravdu těžký, ale pokud chcete, nebo ne pokud chcete, ale pokud hrajete tuhle hru, tak klidně napište do komentů, protože klidně mě můžete dávat nějaký typy, triky, protože vím, že tady hodně updateů od té doby, co jsem nehrál, vlastně několik let jsem nehrál už tuhle hru. Máte nějaký upgrade, ale to je všechno za peníze, takže to zatím nebudu řešit. Zase kámo, to je strašně rychlý tam. Jak to prostě mám hitnout? A. <laughs> okay. 378 jablek, to je hodně. Jako strašně hodně. 380. To jsem hitl jenom jedno jabko. Co je musel nějak jako... Mm, zdvojnásobit. Ok. Pokud jo, tak to je super. Nice. Tady, tady. Wow, wow, wow. Nechci zase pokazit. Tady už bude boss. A zase sýro, ok. Boss, sýro, ok. Ale... Jinak jsem tady potkal různý bose, dokonce i coca colu <laughs> prostě sodu, coca colu a ale, nebo dokonce i bose suší, což je taky jako hodně zajímavý. Tak. Tak, ne, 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 kam to, ne, dobrý, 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 kámo. A zase, ale co? Takže počkej, já se zaviju, tak. <laughs> Ale vy si tady můžete normálně měnit i nože. Jaký budete házet, vlastně jsem házel na začátku tímto klasickým. To je za nějaký jablka, toto je za bose. Jo, tohle je sírový bos nůž rajčatový bosnůž, citronový bosnůž, sushi bosnůž, nějaký eh, sladkost bosnůž, soda bosnůž a nic jako že nemám, jenom tady tyhle jako klasický. Ještě jsou tu samozřejmě challenges, co jsou takovýhle, třeba zkusíme Pirates, jo. prostě jiný než normálně, taková změna. Tak, nice. A pak tady by měl být nějaký pirát boss, což nevím, jak vypadá, protože jsem tam se ještě nedostal k piráti. Dobrý, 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 let's go. A ok, to je lepka nějaká. Ne, on se zastavil. On se zastavil, kámo. Zkusil bych to ještě jednou. To je strašně hard, když se to takhle furt otáčí na různé strany. Což je trošku štve. Pak prostě nevíte, kam to máte jako házet. Dobrý, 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 dobrý. Tak je tady ta lepka, která se samozřejmě zastaví po chvilce. OK. Docela cool. Tak. Bych potřeboval ještě na druhou. Dobrý, kámo. Bos lepka hotový. Nice. Mně se tahle hra hodně líbí. A docela i nostalgie, protože to je jedna z mých prvních her, co jsem natáčel zpátky v 2021. A samozřejmě pokud bude o to zájem, tak klidně zase natočím třeba nějaký video z Knife Hit a třeba dáme 400 jablek a jo, tady to můžeme vidět, náš rekord, takže můj rekord skore 117, ok, a nejdál jsem se dostal do stejčky 11, ok, zajímavý, tak jo, já bych dnešní videjko tady ukončil a roze napište do komentářů, budu za to rád, díky moc a čau čau.